Zdravíčko, dámy a pánové, zrovna jsme získali důkaz, že lidé v moskevském metru nejsou jediní přeživší na celém světě, ale že žijou i mimo, což je velké odhalení. Mimo jiné tyto lidi chtěl Artyom zachránit a přitom sám schytal kulku. Jak přežil, to je mi záhadou, ale tak to se snad brzo dozvíme. Nicméně, dostali jsme se sem na tato místo, řekněme do tohoto pokoje, ve kterém nám pomohl jistý člověk jménem Jermak, nebo Jermak, který teď v tuhle chvíli je mimo ten pokoj, ale to samozřejmě teďka uvidíme. Jo, a máme tady jak jinak než lékárničky, takhle dvě lékárničky v plusu. To se vždycky hodí. Jermáku, jsi tady? Давайте вот как сделаем. Вы отключите щиток освещения, а я пока этих отвлеку. Ну окей, добра теда. Не смеем ходить на светло, а мусиме jednoduše vypnout světlo a... Отключайте свет. Jo, jo, dobrý, už tam jdu, už jdu, už jdu. Klasika, tak jo, klasicky tohoto známe všichni z metra. Jo, paráda. Už je jasně, Jermák si tam s nima už klábosí a od... Aby už jim jednoduše, aby jim zamezil to, aby jsme nic nevěděli. Jo, dobrá, tak jo, my teda prokouzneme, už jdu, už jdu, potichu. Tyžiš, ok, dřepnout, dřepnout. Tohle je velice zvláštní, že mě zrovna nevidí, ale ok. Tma je tady až moc hustá. Dobrá, tak jo, vyšpláme nahoru, zdá se, že se nás absolutně nevšímají. Musíme tady někde najít Anu, jelikož tu taky vzali sebou, mám pocit. Krásu, okej. Okay. Jermáku? Já už jde za náma, jako kdyby to byl klasický opravář, pojď sem. Jo, ježišmarja, tamhle je další cápek. Tak. Okay, dobrá teda. Hezky opatrně, tady toho cápka budeme muset nějakým způsobem vyřídit. Tak jo, pokud si dobře pamatuju, tak by tady měl být dva způsoby. Buď ho zabít klasicky, teda tím způsobem, ty krásu, ten dostal taky bídu, a zasnout, jasně. A nebo samozřejmě, až budeme mít nůž v pozdější době, tak můžeme i smrtící mod, ale tak to, v touhle chvíli to je mnohonásobně lepší takhle. Už Maria Jermáku, malem jsem tě sejmu. Погодите, стойте. Вот ведь прямо сюда смотрим, а нам в ту дверь нужно. Окей, добра, так ё. Попробуйте отлететь. Ё, ё, ясне. Классический выбор, ясне, на цечку, а будем это газать. Надеюсь, шум его... Отлично. Добрый напад. Идёмте, скорее. Jo, jo, dobrý, už jdu, už jdu. Odvedli jsme jejich pozornost, což je... No, v celkem klidu bych řekl. Dobrý, už jsem tady. Já, конечно, постараюсь помочь, но сами понимаете, боец из меня никакой. Tak teda děkujeme, pane Jermák. Já jsem hlavně rád, že nám pomohl, už jen kvůli tomu, že kdyby nám nepomohl, v žádném případě bychom asi nejspíš ani neutekli. Ha, máme tu Anu. Jo, ta je samozřejmě jak jinak úplně nejvíc naštvaná, už jen kvůli tomu, že si myslí, že jsme mrtví. Jo, jo, už mu tam dává čočku. Okej, tak jo. Tak jo, hezky pořádnej, brutální výstup, tak jo, dobrá, tak jdeme. A já jsem živý. Идиоты! Да вам теперь, по законам военного времени, одного расстрела мало!
подавитель радиочастот. Что? Глушилка. Москва не слышит никого. И Москву никто не слышит. Твою ж мать! Ты слышишь, Артём? No, to si teda myslím, že to slyším. Tam je tolik Rusie. Tam весь мир, Артём. Co těch je? Зачем? Почему вы прячете Москву от мира и мир от Москвы? Да потому что война все еще идет. А вы как дети малые. Тревога! Ten schytal. Skoro vsa ochrana zde bude. Čert. Ne střílejte. Toma? Já s ním. Jak jinak? Dnes, Jermak je s náma. Běžet vám nada. Vaše, ono v městě ležalo, já ji umuchnul. Nada běžet, pokud oni nerozbrali. A, konečně nám dal pořádný nůž. Vám nada probrat se через двор, on v té dvěry, odkuda ochrana vybíhá. Быстрее, сюда! Идемте! Кто вы? Ермак Андрей Иванович, машинист паровоза. Бегите, главное, приберитесь в ангар. А там Бог даст вылез у вас. А меня не знают, внимания не обратят. Андрей Иванович, зачем вы нам помогаете? У меня была... позже расскажу, надеюсь. Берегите себя! Тёма, здесь враги. Подсади меня. Видно плохо, вьюга началась. Тёма, не забывай про датчик видимости. Если не суетишься, не лезешь на свет, заметить тебя сложно, и индикатор не горит. Ну ё, ну добра. Jermak, як се зда, так тен є праве железничний інженір. Což je velice zvláštní. A rozhodně se to bude hodit. Ty kráso. Tak jo, máme tady menší stealth misi, která se rozhodně otestuje naše naše, řekněme, zkušenosti v téhle hře. Ty kráso máme, ale dobrý je, že máme tři náboje v tady v tom, no, tři náboje není zase až tak hrozný, ale furt lepší než nic. Dobrá, jak jinak můžete si všimnout, že máme telestu pořádný hodinky, na kterých se ukazuje světlo, když jsme na světle, což je zvláky dobrý. Taková pěkná poznávačka. Tak jo, hlavně opatrně. Pak, pořádně si tě zbuším. A dělej! Fuh, dobrý. To proběhlo to celkem rychle, bych řekl, takže dobrý. Tak jak jinak, vybereme samotného jeho a vezmeme si i samozřejmě i zásobníky, veškeré náboje, které mají. Ježmarja, já si tu tlumičovku rozhodně vezmu. A jasně. Dobrá. A jak jsme zjistili, tak veškeré věcičky ohledně toho, že... Ten Artyom právě získal to, že oni měli celou dobu rušičku. A to sami bylo i v knížkách, že právě rušička a on právě pak získával. Pak byl celkem taky dost naštvaný, už jen kvůli tomu, že ta rušičku prakticky jenom měli. Tak proto se to pak rozhodl zničit, ale tak tady se to taky zničilo trošku jináčím způsobem. Tak. Flaště, jasně, v dalost to si vezmeme nějaký filtr, který budeme potřebovat. Další zásobník, díky. Tak, jasně, samozřejmě musíme tak ještě vypnout nějaký světla, jelikož bez světel tady zvládneme mnohonásobně víc. Tak. Pánové, musíme se dostat tamhle, kam ukazuju, do tamhle těch skurvených dveří. Oni tady budou trošku ve větším množství. A na nás samozřejmě kryje, kdyby se náhodou něco pokazilo. Jo, jasně, pokud padnu tudy mahle, jo, filtr, už si dávám. Dobrý. Tak, hlavně opatrně, když už mrad. Pohoda? Jo, jo, dobrý, úplně v klidu. Cápek se vůbec nic ničeho nevšimnu, což bylo zvláštní, protože to celkem taky proběhlo úplně nezrovna nenápadně. Dobrá. Tak jo, rychle tady poberu ještě věci, jelikož tyhle ty cápci vůbec nemají pointucha. Jo, takhle, ok. Pově, jasně, žádný zbraň, máme tady zákaz, nesmíme tady nikdo bejt, takže... Jak jinak, musíme zdrhnout.
Takže samozřejmě, buď můžeme rovnou odsud odejít. A nebo rozsekat všechny okolo, ale já radši budu volit tu cestu, která půjde nejméně násilná a to zdrhnu. Dělej. Zdrhnul jsem. Pohoda. Jseš taky uvnitř? Ty krásu, jak se sem kruci dostala. Jo, jasně, ona tady mají takovouhle taky zbraň, která mají samozřejmě další vylepšení. Dokonce ze zaměřováčem tohle stahovadinka je. Je zvláštní, jak se nabíjí ten Red Dot, nebo ta tečka laserová. Ono totiž baterky jen tak tady sehnat právě v tady tom světě je dost obtížné a zrovna takovýhle hovadiny na ty krásy, to je docela vymoženost. Tak, samozřejmě jak jinak. Máme řádovku, kterou si samozřejmě teďka vezmeme. Jak to, že to už nemůžu doplnit? Já bych celkem tyhle ty náboje chtěl vzít. No, nevadí. Tady vypneme nějakou tu hovadinku, žádné teplomít tu nebudete, samozřejmě jak jinak. Máme tady další poznámky, mám pocit, že jsem sebral i předtím tam ty poznámky, takže tady máte jedny poznámky. Jo, a druhý. A nejspíš jsem, jo, tohoto jsem už dokonce viděli, paráda. Tak jo, skřínky plné zásob, které prakticky nepotřebuju, jo, tady nabuje do tady toho revolveru rozhodně potřebuju a dokonce tady máme i nože, který samozřejmě jak jinak můžeme házet. Můžeme jich mít až 5, takže klidu. A tady máme tu skvělou lokomotivu. Jo? Mají Jermaka, kurva drát. Oni jako zjistili, že jim nám pomáhal? To není zrovna milý. No, budeme ho muset nějakým způsobem zachránit, protože by to nebylo hezký ho tady jen tak nechat. Jo, jasně, oni koukají na sebe, takže musíme počkat, až se kouknou mimo a pak jednoduše jednoho po druhém rozsekat na malinký kousky, takže, anebo to províst strašně rychle. Takže, co myslím, vyzkoušíme to. Hlavně opatrně. Nazdar. Kurva. Do prdele. Dobrý, rychle to vyšlo. Celkem rychle. Ale i tak o mě vědí, co? Jak jinak. Mohlo to být trošku líp, ale tak co se dá dělat v tuhle chvíli. Pánové, kurva drát. Stejně vás mám v plánu vystřílet všechny. Já vím, že si mě všimli, kurcina. Jo, ale já jsem dobrý ostrostřelec. Já tady mám všechno na lamalíčku a dávám všem headshoty, to je správně. Tak, pane, to stelečky, to je bedna. Já jsem chtěl zastřelit bednu. Samozřejmě tohle tam se samozřejmě jak jinak jde projít naprosto stealth a možnosti tady byly rozhodně velký, ale já to budu brát trošku jinak, takže vezmu, jo, kotoule tady na mě chceš zkoušet, jau, do prdele. Dobrá, tak jo, rozsvícím a jdu rychle do žíly. Dobrý. Ježišmarja, krucina, oni nás hezky takhle obklíčili. Kruci, kde seš? Ti nevidím, jo, až tamhle vzadu seš. Já si tě musím trefit a je to. Mám tě. Dobrý vyjet, takhle, když zastřelíte člověka. Tak, cápci samozřejmě jsou ještě na druhé straně, krucina, ale mají pušku jako dement. To bych chtěl tu druhou zbraň. Samozřejmě, jak ji dám, tak jak já svítím a to je přímo vidí a že mě právě vidí vždycky. Takže, tady máme prvního. Ježišmarja, okej. Okay. Lékárničku. Ty krásu, já takhle všechny vyřídím. Proč nechápu, proč mám tady tu masku, ale okej. Okay. Cápek bude, dělej. Trefa. Dobrý, tady ten cápek je tvůj. Jermaku, kurva drá, co tady děláš? Stávej. Jau. Tak jo, dobrá, nejdřív je všechny postřílím a pak budou všichni. Pak tady všechno vyřídíme. Takže počka. Pánové, kurva drát, ty vole, ty taky se tam furt jenom, co tam kurva taky děláte. Jau. Dobrá, beru pořádný kalibr. Sice jen 21 nábojů, ale co se dá dělat. A naběhnu přímo na ně. Kurva, ne, tohle to není zrovna dobrý nápad. Jo, jak jinak, ty vole, ty parchanti jsou taky na druhé straně, za touto párou, já je vůbec nevidím. Dobrá, to byl ten první cápek, který byl na druhé straně. Pánové, jo, ty tady takhle blbě schováváte. Ježišmarja. Dobrá. Vyřízeno. A pořádně do žíly, paráda. Tak jo, to byly ty cápci, absolutně netuším, jak jsem tohoto mohl posrat, ale tak. Jo? Krásu, okej, dobrá, tak jo. Musíme jít rychle za Jermákem, jelikož tady asi zásadní možnost ani není. Jermáku,
Co mám udělat? Řekni mi něco. S těma strážema, teď jsou všichni vyřízeni. Jo, ještě jeden poslední. Mrtvej. Paráda. Tak čo, Čermáku, tentokrát ti už dostanu pryč. Времени мало, скоро охрана вернется. Я на паровоз. Он вроде как подготовлен. Вы давайте наверх. Тёма, бежим. Включите поворотный механизм. Ну, добра. Tak jo, tak jo. On to tam připraví tu lokomotivu a my zdrháme na vol, nebo jdeme nahoru. Ježišmarja, ty vole, kolik jich tady zase je. Tak jo, tohle to bude zase na ostří nože. Takže, cápka, zastřelíme, mrtvola. Jdeme, musíme pokračovat, jinak tady zařveme. Samozřejmě jsem mohl využít veškeré možnosti v tom, že jsme měli nože, ale hold bez nožů. Ježišmarja, cápek takhle nablízko. Tomu říkám teda akce. Jau. Máme lékárničku, už jen poslední, ale ty krásou, tak to bych chtěl celkem víc lékárniček. Nemáte náhodou na sebe, u sebe lékárničku, pánové? Co ty tady? Ježišmarja, on byl tady celá pěkně, tak se tady krčí. Okej, ale lékárničku už nemám, do prdele. Nejsou náhodou ve skřínkách lékárničky? Vy celkem se hodili. Ne, houby, celé ty cápci žádný lékárničky nemají. Žádnou. Prdele, ty vole, lékárničku, no tak. Já budu jinak v prdeli tady. Ačkej, prohledám to tady ještě celý, jelikož... Jo, já vím, co mám dělat, klid. Kurci, já to chci otevřít. A je tam. Žádná lékárnička. Tak nic, no. Přepneme se to tady. Ne, tady jsou lékárničky, paráda. Máme dvě lékárničky v pusu. Pánové, kurva drá, co tady děláte? Jo, už zasli? A budu střílet, co? Mně je to jasný, takhle to funguje, hold. Tak, parchanti tuhý. Budou tady zase jak nějak střílet přes všechny, ty krásu, ale Anna se taky nezdá. Ta furt taky jen střílí. Jo? Já tady nevidím už další cápky, jo, tady jsou ještě. Dobrý, šmaria! Tady všechno vybuchuje. To aby jsme rychle zdrhli, nemyslíš, ano? No ty kráso. Cápci, ježišmarja, tady všechno furt vybuchuje. Do prdele, já se tady zapnu. Nejde to zaprout? Jak to? No to je jedno. Oni tady jsou lékárničky, nejsou tady lékárničky. Kruci, tak jo, jdeme. Parchanti, všecko to probiju. A je mi jedno, kolik jich tady bude. Prostě všechny pozabím. Neboj se, všechny sejmu úplně po posledního živáčka. A když nevidím, kam střílím, vím, že tam někde jsou, jelikož oni svítí, ty parchanti. Tak co uděláme teď? Dobrá, musíme to otočit, otevřeme bránu nebo cokoliv jiného, co s tím můžeme udělat. Jo, uvolnili jsme tu lokomotivu, jo? OK, dobrá, tak jo, utíkáme, zdráme odsuť, protože cápci zase přilíhu, že už se. Kurva drá, Artyome, ty máš tu masku rozsekanou vlevo. Prdele. A do prdele. Tak tohle bude špatný. Это трибунал! Все
Так, всем заткнуться. Невероятно. Невероятно. Черт. Так это правда? Ты на них работаешь? Они в Артема стреляли. Как вы тут оказались? А впрочем, не важно. Ты не представляешь, во что вы влезли. Теперь куда ни кинь, всюду клин. Ганза, этого так не осталось. Наблюдатели не позволят. Нет уж, я не замолчу. Зачем нужна эта глушилка? Почему они скрывают, что Москва не одна? Товарищ, там, в котловане, люди из других городов. И так тут их всем молчать! Всех женщин, потом детей! Потом объясню. Все потом. Отец, что там по железной дороге впереди? До 101 километра дорога в норме. Безопасная стоянка недалеко найдется? Найдется, только торопиться нужно. Они крейсер вызывали. Значит так, мужики. Артем, Санька и моей сейчас такого наворотили. В Москву им сейчас возвращаться нельзя. А то по законам военного времени их... Ну, в общем, мне увезти их надо, пока все не уляжется. А вы оставайтесь. Слышь, майор, мои люди к недоразумению на глушилке не отношения мне, не имеют. Я нихера не понял, но за ребят буду драться. Конечно. Артем, Аня, Орден своих не бросает. Если не верю, то кто? Ладно, спартанцы, тогда этих за борт и полный вперед! Артем, пошли выйдем на свежий воздух. Спасибо ребятам, что поддержали. Им ведь он, похоже, тоже ничего не говорил. 20 лет мы сидели в метро, считая, что весь мир сгорел во время войны. А на самом деле Москву просто отгородили кольцом радиоглушилок. Красота! И пока ты ходил с этой рацией и хватал рентгены, отец просто врал! Врал тебе! Мне, да всем вообще, все... No to si děláte srandu, Mělník celou dobu věděl, že, že celou dobu tady pro ně pracoval, pro celou Hanzu a všechno okolo toho. No to je hodně zvláštní už jen kvůli tomu, že... Tak jo, musíme jistým způsobem sabotovat celý vlak nepřátelský, ale myslím si, že se nám to možná nepovede, ale kdo ví, třeba jo. Samozřejmě jak jinak, Mělník teď v tuhle chvíli, no neboli Miller, já tady ve hře se jmenuje Miller, ale ve, no, já ho nejspíš budu říkat Mělník už jen kvůli tomu, že je to lepší, už jen kvůli tomu, že je to v knížkách správně, bych řekl. No, okej. Okay. A zase, že jim tady
že je zaměstává celkem slušně. Dobrá, tohle máme plno, vezmeme veškeré věcičky. Jo, dobrý, utěsním to, už jsem to utěsnil. Achievement, paráda. Ježišmarja. Pánové, kurva drát. A je to v prdeli, cápci už se připravou na boj. Jak jinak, už tu nabíjejí náboje, už si to všechno přebíjejí. Za chvilku bude všechno v prdelu, všechno v prdeli, ty kráso. Plukovník Miller, ty kráso. No, tak ty schytají sodu, jestli začnou pálit, jelikož jsme slyšeli ty její kulomety. A nebylo to nic hezkýho. Tak jo, asi mu budeme muset, jestli začnou pálit oni. Tak jo, pánové. Já vás tady všechny ustřílim, protože jedinou možnost zdá se nemám, už jste začali. Pánové, jste mrtví všichni, jelikož já vás tady všechny popravím a je mi jedno, kolik vás tady bude. Jo, já jsem totiž záškodník. Jau, do prdele. Jo, a tak jednoduše můžeme skapat a je to velice jednoduchý. Jo, já vím, že lékaníčka dokáže zbednout zdraví. Dobrá, ale všechny tak budeme muset popravit, protože jiná možnost prostě žádná není. No jasně, už se jedou. Nestřílejte po mně, jste mají vlastní, ne? Tak. Rychle všechny popravit, hlavně krajice za každého lumpa, které jim by nás mohlo ohrozit. Tak, tady ten cápek je tu, musíme pokračovat dál. Já už úplně ho slyším, jak je nasraný, že tady máme, že jsem záškolník na jeho lodi. Nebo ne, tady na tady tom vlaku. Jasně, další poznámka. Paráda. Pane, kurva drát. Jo, dobrý, už rychle, už lezu. Jo, tápek se zavřel, dobrá. No a teď hlavně utíkej, ty vole, nebo tady chcípnem. Jo, tohle by mělo pomoct celkem. Nouzové brzdy. Ty vole, dělej, chytí se něčeho, do prdele, ty vole, tady nechceš skapat. Co, mělo to nějaký efekt? Jo, až teď. Já bych řekl, že určitě. Ty vole. No jak jinak, Miller je vždycky nasraný už jen kvůli tomu, že jsme poslali všechno. Stojíme a prověřujeme dozimetry, protože vše oni pokazují počti normální fon, budto zговорili. No, ta potřesající novost nikoho особо не радует. Ребята не понимают, что делать дальше. А лично я жду ответов на вопросы. Jo, přesně tak, tady, a dokonce Artyom vždycky při každé načítací obrazovce bude říkat, co se stalo, nebo co se bude dít právě v tu chvíli. Takže můžete to kdykoliv pozastavit. Co přiunili? My сейчас na rozvílce. Все недоумевают, куда дальше, вперед или назад, налево или направо. Да, примерно этого я от тебя и ожидал, но суть передана верно. Что, твой счетчик тоже в норме? Точно перепроверили? Да, точно. Фон в норме. И у Степана тоже норма на дозиметре. Можно дышать без масок. Так, значит, не врали. Кто? Кто не врал? Почему ты молчишь? Что это за люди пытались нас убить? Почему они стреляли в тебя? Ты же глава ордена. Объясни, наконец, хоть что-нибудь. Хорошо. Начну с главного. Война не окончена. То есть как это не окончено? Да, не перебивай. Большая часть городов уничтожена. Уцелевшая часть страны, вероятно, оккупирована противником. Чтобы избежать нового удара, командование приняло единственно возможное решение
не подавать признаков жизни. Для обеспечения маскировки был разработан план «Щит» — сеть станций радиоподавления, покрывающая территорию Москвы, чтобы всякие радиолюбители своим нытьем в эфире не навлекли на нас новые боеголовки. И одна из этих станций была отключена героическими усилиями здесь присутствующих. А раньше сказать было нельзя, когда Артём с рацией ходил со своими рентгенами и мечтой? Нет, нельзя! Я сам доступ получил полгода назад. Под грифом «Расскажешь — сдохнешь». Ребятам врал, что метеостанцию охраняем. Святослав Константинович, если нельзя назад, как насчет вперед? Есть мысль, но... Артём, чем молча глазами сверкать? Проверь лучше эфир на длинных волнах. Из зоны действия глушилок мы уже, наверное, выехали. Так что постарайся. Ищи позывной «Ковчег». Ну, добра. Почему в глазах командования мы предатели? Вывели из строя глушилку, расстреляли охрану, уничтожили патрульный бронепоезд и убрали из Москвы. Тут и трибунал мне нужен. Мяка гудба парада. Внимание! Внимание! Говорит особый комитет по восстановлению... Ну-ка, это что? Всем, кто слышит это сообщение, всем, кто хранит верность присяге... Всем слушать! ...общий сбор. Точка сбора. Код 1811-79. Квадрат 18-9. Повторяю. Объявляется общий сбор. Так, где там точка номер сбора. Этот? Так, вот здесь, значит. Квадрат 1-8. Ага, гора Ямантан. Ясно. Маршрут вырисовывается примерно такой. Вот наша цель! Так что, ты вот это имел в виду? Да, именно это! Проект «Ковчег» — это целый подземный город. Огромные запасы, техника, лучшие специалисты. Это ставка Верховного Главнокомандующего. Там все руководство страны, и они начали возрождать страну. Мы расскажем им, что Москва жива, что все было не напрасно. И все изменится, все, вы понимаете это? Начинается новая жизнь для всех выживших. А с женщинами там, кстати, как ситуация? Орлы. Ну, раз такой случай, Дамир, доставай. Что доставай, товарищ полковник? А что у тебя вечно во фляге булькает? Что, думал, не знаю? А, это я мигом, это я не поверил сначала. Но до Урала путь не близкий. Давайте, что ли, обустраиваться как-то. Название этой развалине дадим. А что, давно пора? Предлагаю Анютины глазки. Да иди ты. Еще лучше. Да ну. А как насчет Авроры? Богиня утренней зари и крейсер... ну, сами знаете чего. Другое дело. Неплохо. Мне нравится. Красивое имя. Вообще норм. Но крейсер чего? А, потом расскажу. Значит, и решено. Тогда за Аврору! За Аврору! Артём, давай на карту-то посмотрим. Ну, отметили и хватит, пожалуй. Ермак, полный вперед! Есть! Полный вперед! Ничего себе маршрут. Сколько же нам туда ехать? No jo, to je pravda, ty krásu, to je pekelně dlouhá cesta. A rozhodně ještě delší bude. Nicméně, jak to vypadá, tak máme celkem dost... Jo, musíme si promluvit ještě s panem plukovníkem, dobrá, tak jo. Tak tam ještě jdeme, promluvíme se s ním. Dáme si cigáro, no jasně. Государственная тайна, ясно тебе?
Мне только после нашей обороны D6 допуск дали. Сказали, будешь наших обучать, потому что война продолжается. Что думаешь, я сам не охренел? За что тогда наши парни в D6 полегли, а? Ноги свои за что я отдал? Но я понял, потому что война, потому что секретность. И парни наши бы поняли. И ты пойми. Что, неужели ты не разболтал бы всем и каждому в метро? Ты ж, бляха, Прометей! Тебе людей наверх из пещер надо вывести непременно! Романтик ты хренов! Думаешь, ты бы кого-нибудь спас? Что вы с глушилкой натворили? Сейчас, может, Москву раскрыли из-за вас? Сейчас, может, ракеты на подлете? В общем, чтобы они там про меня не думали, я не дезертир и им никогда не буду, ясно? Если надо, я готов ответить за все. Но если есть хоть малейший шанс получить прощение, я его заработаю. И значит, нам, как споткнувшемуся бегуну, просто чтобы не упасть, надо бежать еще скорее. И не дай бог тебе еще раз поставить нам всем подножку. Понял? Надеюсь, что так. Ну, теперь нам хоть ясно, куда бежать. Так что можешь вернуться в рубку и взглянуть на карту. Примерно маршрут уже ясен. No, tak jako samozřejmě chápu, čeho tady přímo pan Mělník fakt jako, jak z těho má obavy, protože jako, to je pravda, protože nevíme, jestli náhodou už Moskva není rozsekaná, pokud není mrtvá, cokoliv, třeba jsme fakt zničili jenom ty vysílačky a pak to bylo už v prdeli, rakety už rovnou vletly tam a celá Moskva může být v tuhle chvíli třeba mrtvá, a třeba taky nemusí, víte, jak to funguje. Nicméně máme tady parádní věcičky ohledně toho, že můžeme projít celý ten vlak a samozřejmě jak jinak máme tady nějaký dopis Sando, zpráva o průzkumu. Jo, taky celkem zajímavá určitě věc. A, jo a samozřejmě můžeme je přikládat tady do, no, do této lokomotivě. Nicméně to bude vše pro dnešní epizodu, to byla nějaká lehce taková kecací, trošku víc, ale tak co se dá dělat. V příští části bude trošku více akce, nežli tady. A v pravém horním rohu můžete nalézt odkaz na tlačítko playlist, kam postupně a pravidelně přidávám epizody. Mezitím, pokud nechcete propásnout další část této Let's Play série, nezapomeňte na odběr a uvidíme se příště u další části. Tak čus.